no opravdu, ty vole. No já myslím jako, že teď už tady normální cesta končí a pak už ty vole, já nevím no, pak už vole tam je konec lesa, vole. Počkej ještě chvíli, vole. Ty krása, to není možný. Já už čekám, vole, kdy mi tady bude nabízet medvěd sejra, vole. No tak pojďte, no, je to čím dál tím hezčí. No. Kucí já vám nevím, ty vole. Budu mít adrenalin, že budu mít vohnutý klapky na čelo. Několik variant, to se rozvíjí do školy. Já mám mouchu vedle vuka, co mám dělat? To jsem neuklidnil teďka. Bacha, vole, teď tady, vole. Teď jsou tam moc pěkný 3 schody, dejte si to, ty vole, to si užijete. Na obou, to si nezabereš. Tam od autu takový větší obři. Jako, já už jsem tak rozenděný, že mi to uprdele, prostě je. No to já mám právě taky, vole, teďka chtěli zase po rypáku svině, nechce odejít, že? Tak tady to bude pěkný, vole, tak doufám, že tam nespadne, vole. Tu silnice se svažuje. Budou právě samozřejmě. To už nemůže přece nikam vést tohleto, ty vole, to není možné. To je někam do hor, tyva, do toho vedeme. To je furt čím dál tím horší a horší a horší. Prakticky už tady není silnice, jo. Nebo silnice, co to kecám, ty jo. Zastraný Hitler, vole, že se mě nepřived, aby to udělali ty silnice tady. Tím co? No já se snažím jít rychlejš, ale ty vole, víš co. Tak vole, a teďka jsou tady lidi, vole, s traktorama a budou si klepat, na čeho jsme úplný imbecilové, vole. Tady jsou opuštěný stroje a maringotky, vole. Ty nás tady podřežovat násilněji, vole. Takže tady nikdo nikam se nepřijde už nikdy, vole. Ještě budou mít 4 motorky, jo. Já myslím, že to prostě vede nahoru někam a tam to končí, tam je prostě konec hory. A jestli to jde dolů, to se z toho oplodíme. Ale předpokládám, že teďka už to nerozesrali ty nákladáky a tady ty seděli to dřevo, jo. Třeba to bude tak rozjebaný. No,
No ty vole, paráda. Tady je normálně i značená cesta bílou čárou, ty vole. No ty vole, čekám tady, že bude místo, vole.